Jo. Tady je ten skeleton.
tady je železo. Kdo? Elza vzadu u křečka. Elze, my tam bydlíme, ne ty? Prosím, že to ty klávesy budeš to potřebovat. No. Klávesy na co? Jakoby, no, akorát má to udělat úplně jiný switch. Jiný to? Je, no, jakoby... Kdo je? Železo. Dám to, dám další, ej. Dám to, dám další. Kdo? To po mně letí. Ty máš takový problém.
až nám ale bude dobře. Když je počíla ve výměně. A tam kde si tam kávě. Lampy. Takže? Takže nám vidím. Takže nám vidím. Takže nám vidím. Ty papírový, jo. Ne, to jsou povadice tady s papírem. A potřebuji tak, co mě taky čítá. To je prostě zvaškryš. Tohle by mi opět měl.